Já vás zdravím, přátelé naší kulinářské akademie. Tady na ten trik jsem se teda opravdu těšil, protože to, co tady mám teď před sebou, jsem ještě nikdy v životě neviděl. Je dost dobře možný, že vy taky ne, tak se na to podíváme trošku do detailu. Tak podívejte, tady to, co mi připadá jako nějaká bluma nebo možná menší hruška, tak je prosím vás muškátový oříšek. Ano, takhle vypadá muškátový oříšek, když ho utrhneme ze stromu. Je to poměrně velký strom a já se podívám, co je uvnitř toho plodu. Nevím, jestli jste to už někdy viděli, já tedy opravdu ne. Je také zvláštní to, že tato plodina, tento strom, dává vlastně dva druhy koření. Známe muškátový květ a muškátový oříšek. Ovšem ten květ, to není květ jako takový, jaký si představujeme, ale je to obal oříšku. Podívejte, ten muškátový oříšek, který já tady mám teď utržen, tak ještě není zralý. Takhle to vypadá uvnitř. Ta vůně tam určitě je. A tady ta slupka, tady ten obal, taková ta želnatá struktura, tak to je to, co po dozrání a uschnutí nazýváme muškátovým květem a oříšek je uvnitř. Mám tady potom ještě zralejší fázi toho oříšku a já se ho pokusím rozlousknout. Zkusíme to a podívejte, jde to docela snadno. A teprve uvnitř naleznu ten krásný muškátový oříšek. Tak se podívejte. Jedna rostlina, dva druhy koření. Ten samozřejmě můžeme nastrouhat, používáme oboje například do bramborového těsta nebo můžete někdy vyzkoušet také třeba do bramborové kaše. Tady by to chtělo vyloženě hádanku, schválně, kdo by z vás věděl, co to je. Je to nezralý kardamom. Kardamom zelený, prosím, protože oni jsou dva druhy. Je tady ten zelený, který se používá hodně v indické kuchyni a potom známe takový ten větší, který trošku připomíná muškátový oříšek a to je ten, který se používá ve vietnamské kuchyni na polévku pho. Takhle utržen kardamom jsem taky ještě nikdy neviděl, my ho známe potom v sušené podobě. Já ho nejčastěji asi používám do dýňové polévky, ale samozřejmě i do různých kari pokrmů. Vyskytuje se celý, anebo také namletý. V arabské, indické kuchyni se používá také na maso, do různých kořenicích směsí. A já mám hrozně oblíbený jeden recept, kdy vařím jehněčí ragu a přidávám celé tobolky tady toho zeleného kardamolu. A vlastně jsem přišel na to, že ani je nemusím vyndavat a můžu je rozkousat, když konzumuje to ragu a velice mi chutnají. No a to poslední, co tady máme, tak se podívejte. Tady ta liána. To, že vanilka je liána a že to je v podstatě druh orchideje, to vím už dlouho, ale v životě jsem ji ještě nedržel v ruce. Je to opravdu nádhera. Přinese nás centrální částky Srí Lanky, kde přesně takováhle vanilka roste. Takhle vypadá zelená vanilka, tu jsem ještě taky nikdy neviděl. Připomíná mi spíš fazolky, ale jsou to tady ty krásné tobolky. No a potom tady mám samozřejmě vanilku, která už je usušená, fermentovaná a takováhle krásná vanilka. Ta se u nás teda jen tak nekoupí. Vanilku samozřejmě používáme hlavně do pečiva, vanilkové rohlíčky a je potřeba ji rozříznout, vyndat tu dužinu a tu můžete dát například do vanilkové zmrzliny nebo vanilkové omáčky. Zbytek té tobolky vložíte do sklenice s práškovým cukrem anebo třeba s krystalem a vytvoříte si domácí skvělý pravý vanilkový cukr. Já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že tady ten trik jste si užili aspoň tolik jako já a věřte mi, že je toho ještě hodně, na co se můžete těšit. Mějte se krásně. Chcete proniknout do tajů asijské kuchyně? Sledujte náš YouTube kanál, ať vám nic neunikne.